Vítáme vás v podzemí Kavčích hor, vítáme vás ve studiu 7 z pravodajského komplexu na Kavčích horách. Já se jmenuji Robert Záruba. Já Jaromír Vosák, také ode mě dobrý den. My vám společně přejeme dobrý den, i když 2:01:11 na hodinách ukazují trošku nedenní čas, přesto dobrý den. Uvidíte, že ono to není zas až tak od věci, že zdravíme tak, jak jsme právě v tuto chvíli pozdravili. A nedejte se mýlit tím, že vysíláme z podzemí. Odtud z podzemí Kavčích hor se totiž budeme vznášet k těm absolutním světovým sportovním výšinám v nejbližších dnech. Uplynulo 52 úplňků od posledního setkání sportovního mládí této planety. Uplynulo 52 úplňků od posledních her, které znovu byly skvělou přehlídkou vynikajících sportovních výkonů, přátelství a velkého soupeření.